Takže čau lidi, vítejte u dalšího informačního videa, dneska se to bude týkat nového Skypeu, který jsem si založil, e, jmenuje se normálně tak, jak mám YouTube channel, takže Hisab takže si mě můžete normálně přidávat a jo, normálně tady fajný, už tady mám někoho, Easyho a nějakého typka, už jsem si to dali na kanál, jo, tady to mám, dívíte jo, můj kanál jo, a tady mám, dívejte, jo, Steam, Skype, čím nahrávám, takže DX bla Audacity, bla, jo, pořád někteří lidi to nechápou, furt se mě ptají, jaký má mikrofon, čím natáčím, čím renderu a tak, jo, takže tady to máte, jo, Šílený puberťák, který natáčí hry a do toho byl by keca, přesně tak, to jsem já, těší mě, a jinak lidi, včera jsem dal video, že mám narosky a chci, chci vám poděkovat za ty, E, za ty přání a taky za věci, které mi někdo dal. E, dokonce uživatel Tom SVK mi daroval, já jsem to dal na Facebook, e, GTA Complete Pack, stahuju GTA 4, e, na to jsem kliknul mě na GTA Episodes from Liberty City, to se nechtěl stavovat, jsem jenom omylem a tady už stahuju GTA 4, ano, můžete vidět i můj super ultranet, 2,2 mega za sekundu, no tak, stačí mi to, stačí mi to. Jo, no, všechny GTAčka tady mám, úplně děkuju moc, díky, díky. A díky němu se asi můžete těšit na nějaké video z GTA 4. Mm, napište do komentářů tady pod toto video, jestli byste chtěli nebo nechtěli. A tak, a jinak děkuju taky všem, co mi cokoliv dali do TFK. Úplně hodně věcí mi lidi dali, fakt díky moc. A i tak všeobecně děkuju fakt všem, co mi cokoliv dali nebo popřáli, fakt úplně bomba, někdo mi udělal nějaké obrázky, vše tím taky, děkuju, ty mi někdo napsal. LeMartin, Martin, všechny hysap. O, tady jenom píšu. Díky, e, OK, no dobrý. Takže to je všechno, co jsem měl na srdci. Ještě jednou díky a přidávejte si mě na Skype, jestli chcete samozřejmě. Takže mějte se a... 爪楼